Dobrý den, moje jméno je Miloš Dempír a rád bych vás přivítal na barokním zámku Poláky, jehož majitelem jsem od roku 2020. Poláky patří k nejstarším osídleným místům na Chomutovsku a osídlení je zde datováno až do 7. století před naším letopočtem. První písemná zmínka o obci a tvrzi Poláky je z roku 1318, kdy se připomínají vlk a bavor z Poláků. V průběhu staletí se zde vystřídala řada majitelů, z nichž například páni mašťovští postavili na místě staré tvrze nový renesanční zámek, který ale byl poničený během 30leté války a v podstatě chátral až do roku 1745, kdy zdejší panství koupili hrabata z Pergenu. Jan Antonín hrabě z Pergenu potom na konci 18. století postavil na místě poškozené stavby nový barokní zámek a tento barokní zámek se dodnes dochoval ve zdivu nynější stavby. V dalším držení se vystřídaly například Lobkovicové nebo další šlechtické rody a od roku 1924 byli majiteli zámku manželé Hrbáčkovi, pocházející z obce Hradčovice u Uherského Hradiště. A ti, protože získali bývalé šlechtické sídlo, se snažili zámek upravit na svůj reprezentativní obytný dům. Celý zámecký areál nechali přestavět v novobarokním stylu a tím mu v podstatě vtiskli jeho nynější podobu. Dodnes tedy vidíme unikátní novobarokní vilu a zde v podstatě velmi zajímavé je, že se zachovaly veškeré detaily původní výzdoby. Jak můžeme vidět například toto velkolepé schodiště se štukovou výzdobou, s kovářskými prvky, s dřevěným obložením stěn. Takto autenticky se dochovaly všechny prostory zámku. Zámek ale bohužel v poválečném období sloužil státním statkům a zejména po restituci v roce 1992 byl zcela opuštěn a tím došlo ke značnému poškození celé stavby. Zámek byl v podstatě vykraden, vyrabován a ponechán svému osudu. Teprve v letošním roce, tedy v roce 2020, jsme zahájili rozsáhlou rekonstrukci, která je rozplánována na řadu let a jejímž záměrem je zámek zachránit a uvést do podoby z roku 1928, z doby poslední přestavby, tak, aby v této podobě mohl být prezentován nejširší veřejnosti jako přístupný památkový objekt. Velkou pomocí při začínající rekonstrukci zámku jsou i brigády, které pravidelně pořádáme a jejichž účastníci, kteří se sem sjíždí z celé republiky, pomáhají při úklidových pracích, při drobných obnovovacích pracích, pomáhají vlastně zachránit tento zámek pro další generace. Rád bych pozval kohokoliv z vás, aby přijel a pomohl zachránit tento zámek. Odměnou vám bude pobyt na místě s nezapomenutelnou atmosférou.